Přátelé, jsem u kostela a nad hřbitovem a chtěla bych jenom pár slov k tomu, co mě napadá jako myšlenka, ale je to taková veliká pravda všude po světě. Otočím ten obrázek, že vlastně kostel jako takový průvodce k Bohu nebo cesta k Bohu, že? Ať už si o tom myslíme cokoliv. A hřbitov patří vždycky k sobě. Vždycky jsou poblíž sebe. Myslím si, že dozní ten zvuk, který člověka vlastně upozorňuje. Vzpomeň si na to, co běžně očima nevidíš. Připomeň si i tu dočasnost. Připomeň si to, co k Bohu patří. Já to teďka s dovolením zavřu, ať to třeba není až tak silné. Tak, je to dlouhé zvonění. A připomeň si to, co vlastně tady k tomu pohledu patří. To, že kostel, Bůh a smrt jsou si strašně moc blízko, jsou nesmírně blízko a vlastně se nám připomínají v tom běžném světě té obrovské, toho života, té máji, která vlastně okolo nás všude kypí, žije, hýbe se. Teď tam projel cyklista a každý z nás má nějakou práci v tom životě, v tom světě, něco, kam musí běžet, protože to patří k životu, že ten život kypí a bere si tu pozornost a žije sám ze sebe a ze své pozornosti. No ale když se tak díváte na tyhle ty záběry, které běžně člověk možná v tom životě úplně nevidí, že? Často jsou hřbitovy dané bokem z těch očí lidí. Ne každý chce žít u hřbitova, že? Ale nikdo nežije u hřbitova náhodou, protože vždycky je to tak správně, že se mu má připomínat tento svět. A já jsem jenom dneska takové povídání krátké chtěla udělat. Jsem ve Švédsku a člověk má na těch cestách jiný pohled, že jo, jinak se dívá na všechno. Má možnost právě tím, že je v tom přítomném okamžiku stále, že neví, co bude za chvíli, tak je tak nějak víc blíž tomu stavu tady a teď. No a právě pohledy na kostely, který má tady, míme, u cesty je spousta kostelů, že jo. Tak počkejte, já to jenom takhle otevřu ještě, ať to vidíme hezky, živé vysílání, tak tady je taková pojistka. Tak vlastně vždycky mě to napadlo, že prostě kostel a hřbitov patří k sobě. No. Bůh a smrt jsou si nesmírně blízko. A musím říct, asi to zná každý, protože každý se setkal se smrtí. A věděla jsem to vždycky, že ten stav je velmi blízký, že smrt je konec pro tady tuhle osupku, pro tu bytost té iluzi, je konec pro to, čemu tak věříme, že je trvalé. A chtěli bychom to i těmi kameny prostě podržet, chtěli bychom to těma fotkama udržet. Udržujeme to i tím, že máme potomky a doufáme v ně, že udrží tu jakoby ten náš stav, tady tu podobu, tady tu postavu, ale doopravdy tenhle obrázek, vždycky ten Bůh v tom kostele, jakoby, to připomenutí Boha a smrti patří k sobě, je to vždycky u sebe, no a nejde se tomu vyhnout a doopravdy je to všechno vlastně úplně naopak, než se nám tady jeví. Doopravdy teprve tam začíná ta pravda. A chtěla jsem říct, že kdo z nás se dotknul smrti zblízka, a to jsou lidé, kteří překonali těžkou nemoc a byli poblíž už tomu odchodu
lidé, kteří přišli samozřejmě o někoho blízkého, samozřejmě každý z nás, kdo to třeba měl ještě v tom těžším nějakém modu, když šlo třeba zrovna o to dítě, které odešlo, tak tam se té smrti, musím říct, já jsem se jí dotkla tím ještě víc, i když jsem věděla to, co teď říkám, věděla jsem to v hlavě, tak v době, kdy prostě odešel můj syn, tak jsem se musela úplně jsem byla hozena do toho ticha, do toho božství uvnitř a to byla jediná cesta, tak se mi to i ve snech zobrazovalo, to byla jediná cesta, jak tím projít a tam jsem pochopila hloubku toho božského stavu, který vás vytáhne úplně ze všeho. A tady ten obrázek už se pak stává ne tak strašidelným, protože víte, že dočasné je toto hmotné a trvalé a stále je to tam, kde nevidíme těmahle očima za tou bránou. Já jsem včera natočila video cestou a je na YouTube, já ho přidám pod tady toto videjko právě o tom trvalém a stálem a oproti tomu o tom, co se rodí a umírá. No a když tak je to dneska takové pokračování, právě když jsme dostali tenhle ten výhled v hotelu a mohli jsme vlastně koukat na to spojení Bůh a smrt. Tak to je takové jenom krátké zamyšlení a proč jsem napsala můj velký obdiv k Máji, to je ta iluze. Mája se říká v těch východních náboženstvích právě té iluzi, která se nám jeví takto hmotně, včetně těla, včetně hrnku na kafe, včetně té stavby, včetně tam těch lidí na tom kole a tak dále. No a vidíte aspoň teď symbolicky, jak ta Mája tady teď tak mizí, že? Ale ta Mája je i ta postavička Jana. Ale to je právě to, co i když se jeví tak hmotně a chtěli bychom to tak udržet, tak cokoliv je z Máji, ale rovná se vlastně z mysli, tak to všechno je pomíjivé. Ale to zatím je nesmrtelné, věčné a stále a jsme to my všichni v té naší podstatě, tak o tom je to video. Ale to nestihla jsem tam říct ještě takovou věc, která je teda mým prožitkem. Měla jsem sen takový, že když se to stalo se synem, tak já jsem vnímala snovost toho vnějšího stavu samozřejmě. Byla jsem hodně ukotvená v tom božství. A tu snovost, na každé chvíli jsem to vnímala, když jsme jeli na pohřeb, je to snové. Ale měla jsem takový vztah k té Máji, takový, už tě nebudu brát vážně. Byla jsem v takové jako opozici vůči ní a teďka jsem pochopila, že je to obdivuhodná věc, že ta mysl je tak mocná, je to nástroj pro ten hmotný svět a je to neuvěřitelná síla, však je božská taky, ta Mája, ta iluze, ta dokonalost, s kterou to s náma hraje. A tak nějak jsem se jí poklonila. Je to mnohem lepší stav, než být s ní v takovém boji. Jo, ta Mája je prostě ohromná. A jak s ní se dá žít tak, aby zase jí člověk nepropadnul, aby neprožíval tolik těch bolestí, protože tady v Máji je vždycky vyvážena bolest a radost a plus a mínus. V Máji to tak prostě chodí. Ta mysl to tak má. A tak jako tu cestu, kterou jsem našla, nebo to našli už dávní samozřejmě všichni ti, kteří se probudili, a teď jsem to zrovna znovu slyšela u Marcelky z hor, je procházet tou svou rolí, tou Májou, jenom vědomně. Jenom si uvědomovat, že to je Mája a že jí procházím jako postavička, která od Boha prostě tenhle osud, tenhle jakoby příběh má odžít. Tak to jsem chtěla říct, že to je pro mě důležité pochopení, že je ohromná ta Mája a že je obdivuhodná, že se před ní skláním. No a doufám, že jsem to řekla všechno. Ještě jsem měla jeden takový poznatek a chtěla jsem ho ještě tady k té Máji říct. Tak doufám, že to vyznělo nebo takové připomenutí dnešní pro vás všechny, k
kteří třeba jste právě blízko smrti, tak jste zároveň blízko Boha. A tak to prostě je. Takže Maja tady je, my jsme z ní vytvoření a nejde jí utéct, ale jde si uvědomit, že to tak je. Jde si to uvědomit a jde kráčet tím světem takto vědomně. A to nám pomůže právě procházet ty plusy a mínusy, které tady vždycky budou v té Máji. Zimu a teplo, noc a den. To nám pomůže procházet, že to člověk bere jenom tak, jak to je. A chtěla jsem říct, mnoho lidí, jak je prostě zapomnění v té Máji, tak chce si udržet něco stálého tady v té Máji a to nejde. A právě teď mám tady knížku Hawkinse, počkejte, ukážu vám ji. Já mám ráda moc Davida Hawkinse, ty jeho knihy, tak já tady mám s sebou Léčení a uzdravení, perfektní. No a právě jsem se tam dotýkal toho, jak pro lidi, kteří jsou ukotvení v té Máji, právě odchod dítěte, a nemusí umřít, odchod dítěte z domu, často pro ženy je, ta mysl to tak nastaví, že jedinou hodnotu měli jako matky, tak vlastně začínají chřadnout, stárnout a blíží se té smrti, konci života. Nebo muži zase, když třeba jdou do důchodu, ztratí práci, tak taky pro ně ten život v té postavičce nabral smysl jenom proto, protože pracovali. A když se jim tato iluzorní role vlastně rozpadne, tak také jdou chřadnout. Ale vlastně myslím si, že to, co se po nás chce, po tom probouzení se, je uvědomit si, že ten život takto v hmotě žitý má prostě cenu sám o sobě. Jenom tím, že den ze dne žijeme každý den nejlíp, jak to jde, a vlastně je nám ukazována ta krása všeho, ta neuvěřitelné zázraky, tak to samo má prostě tu cenu. A k tomu si myslím, že jako by člověk měl dojít, a snad díky Bohu to chápu a dokážu nějak zrealizovat. Tak to je takové moje krátké zastavení a takový nějaké takové povídání k tomu včerejšímu, takový dodatek. Tak jo, tak já už to nebudu otvírat, nebo jo? Čekejte, ještě to obrátím, ať se podíváme na tady to spojení Bůh a smrt. Nakonec, a oni tady mají takové špičky na těch kostelích, kohouta nahoře, mají takové špičaté kostely ve Švédsku. Tak jo, mějte se moc krásně a přeju vám krásný den, právě bez strachu, s vědomím toho, že tohle to je klid, mír, věčnost a láska. Všechno najdete pod videem, jo, tančímživotem.cz, všechno tam napíšu. Mějte se krásně na cestě k sobě.